A Tome, jdeš jako dar z nebes. Právě mi telefonoval jeden informátor, že jednoho mýho přítele se chystá sebrat policie. Je potřeba co nejrychleji ho upozornit na nebezpečí. Bydlí v jednom domě v Hobokenu. Mohl bys ho zajet varovat? Okej, Lukasi. Co je? Proč mě otravujete takhle v noci? Posílá mě Lukas Bertone. Musíte zmizet, za chvíli si pro vás přijde policie. Do prdele. Vy říkte, že Lukasovi děkuju a vám samozřejmě taky. Radši zmizím zadem, ať mě nikdo nevidí. Naschle. Hodně štěstí. Tak co? V pořádku. Říkal, že ti děkuje a pak rychle zmizel. Zaplať pámbu. Mám tady pro tebe odměnu, Tome. Tohle je úplná novinka. Dost se od jiných aut odlišuje. Má jako první sériově dělaný auto aerodynamický tvary a tak vypadá poměrně netradičně. Mně připadá zajímavé, ale spoustě lidí se to nelíbí. Hlavní ale je, že dobře jede. Ukradneš ho úplně snadno. Podívej, stačí takhle zastrčit drátek a je to. Takovýhle auto má jeden chlapík, který bydlí v Oakwoodu. Parkuje s ním před garáží vedle domku. Díky.